černý holuby. Ve skupinu zkouší, tak si ti pohyby. Když myslíš, že tu ženskou, tak hodám svůj do ryby. Místo ženský radši do ryby. Místo ženský radši. Přes jenom vole. Nikdo na mě přijde, když jsou svátky vánoční. Přiznávám, že nejsem v lásce příliš náročný. Když mám oblíbený kapry u moře. V létě je to mostý, jeden podat na moře. V létě jeden podat na moře. V létě na moře. Ryba, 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 ryba se má. Usmívá se a nerožíká. Ryba, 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 ryba se má. Ryba, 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 ryba se má. Usmívá se a nerožíká. Ryba, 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 ryba se má. A to jsou pár. Zakoukáš Marto, jsou pár. Ryba, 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 ryba se má. Ryba, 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 ryba se má. Děkujeme moc, zpíváte fantasticky, ne jako ty kokoti tady nahoře. Pojďte hoši, zatleskejte tím lidem, chudáci v tom mraze tady v Jízerských horách, ty vole, jak tady patří, víte, vůbec mi nevadí. Je tady někdo, prosím vás, dál než z Jízerských hor, třeba z Krkonoš? Ty vole, tamhle jeden, víš? Tady ten taky je z Krkonoš, ty vole. Se teprve dozvíte ještě. A kdo je tady největší smolař, prosím vás? Kdo už byl na účtu po mé platě se podívat? Já. A navíc musím jezdit s těma přátelé, měl jsem ambice dostat se do top 10, jak říkáme tady v Liberci, víte, nejlepších zpěváků Severočeského kraje, ale bohužel smůlu, řekl mi to jeden odborník, že to je na piču, tak nic. A proto mi kluci věnovali písničku, která jako pro mě. Zatleskejte klukům, že mi věnovali písničku. Díky moc. Nebudem to přehánět zase, jo? Písnička je o mně a jmenuje se Mám smůlu! A je to pravda. Někdo na tebe volá asi, ne, ty vole, co? Přátelé, my jsme vám chtěli říct, že dneska je speciální den, jako kdy jsme jako takový jako hodný k seniorům, jo? Že k vám všem samozřejmě. Kdo z vás je tady tak 40 nebo spíš 50 let už? Myslím. Holky se nemusí hlásit, to vidíme. Spíš chlapy mě zajímaly, no, protože je zvláštní, jak na těch chlapech to není vidět, jo. Třeba tady na panu Mackovi vzadu v Hubicích, jo. To není vůbec vidět, protože právě teď slaví, přátelé, 50. Pojďme mu říct všechno nejlepší. Zvedni se, dětko. Takže ode dneška začínáme hrát nový žánr death metal, vole. Budeme hrát už jenom pomalejc, vole, a budeme hrát v těch důchodkách, jo.
Já taky potřebuji svoje pohodlíčka. Je zajímavý, že pan Macek už od roku 1912 vypadá úplně stejně. Jeho věk se jenom odhaduje, ale teď to teprve prosáklo. Našli jsme totiž jeho podobiznu na dřevěné rytině z roku 1916. Přátel, a s datumem. Flašku ti dáme potom, mláčku. A teď zahrajeme tady pro starouše a jeho starý kámoše tady, vole. Moc neřáděte, nejste na to pojištěný, jo? Písničku, která se jmenuje Kameny a prach. Někdy mi nám zvláštní sny a bývají úžasný, až se zdá, že vyjdou. Jenže mám zvásil, za to přibývám někdo, je těžký ještě vzniknout. Chci ještě vzdát a jít, nemířím, kam nejde do střelec. Ještě překročit svůj stíl. Tak Máca dostal písničku, to je tak asi nejlevnější, co jsme mohli sehnat. Tak a teď zahrajeme písničku pro ty ženy, které se před chvilkou všechny urazily, že? 40. víš? Ono je horší, jak je to světlo, tak je to snad ještě horší, než normálně žerem po tmě. Konec konců i vy líbíte na nás, takže vám to taky nezávidím. Navíc, my s panem Vedínkem jsme se dneska nevzali kufřík z make-up. Jak jsme spěchali. Zahrajeme píseň. Pro holky, to je jasný, a pro některý chlapy, co se cítí jako holky, aby se byli korektní, jo? Na moje znamení, hoši, hrajeme píseň, která se jmenuje Znamení.
To se vlastně musím taky zeptat, ne? Jako, vždycky všechny ty slavní kapely, až Izzy tady bude, jo? Tak určitě se bude ptát, jste tady? No, ale to nemusíte říkat, já vás vidím přece, ne? Ale dobře, ono to tak jako k tomu patří, že jo? Takže my zároveň píseň, přátelé, kterou taky musíme věnovat. Tentokrát tady tomu Cvrčkovi záměru. Ale pojďte nám zatleskat, už jsou tady hoši z Doky, ať jsou na straně. Pojďte, pojďte. Se poserou, vole. Hafaní, vole. Hele. Takhle. Sedni už. Místo. Čup. Pašák, hodnej. Jsem se nevzal z Lidlu ty, jak se mu říká, ty pamlsky, ale my už to nějak vyřešíme v zákulisí. Francouzským polipkem, kdo se to. Přátelé, tentokrát hrajeme píseň pro tohoto muže, který jediný z celé kapely si ještě pěstuje vlasy, protože já jsem polovičí blázen, ale už po čtvrtý, a to už víme, to už se psalo i v Semilském deníku, obhájil titul v anketě o nejkrásnějšího muže regionu Lomnice nad Popelkou. Anketa, kterou sám vyhlásil. A aspoň teď všichni vidíte, jak na tom v Lomnici nad Popelkou jsou. Ale vidíte, že má z nás nejlepší figuru. Kdyby neměl kytaru, tak vidíte to neskutečný hovado, se kterým by mohl vystrkovat žebráky z návsi. Což mu závidím, že já tady s Hafíkem bych nevystrčil ani králíčka. A to je dneska docela teplo. Přátelé, píseň provedu, který účinkuje v novém Marvelu filmu, který se jmenuje Mildoman, muž, kterému se jednou téměř postavil superhero. Jsou tady nějaký námořníci dneska? Jo, už jedou na moři na loďce. Bez bab. 14 dní, bez přistání. Nedělejte to, strašně to bolí. Jak tam jsou jenom chlapi, ty vole, tak už po 3 dnech budete mít prdel jako japonskou vajku. A taky nevěřte tomu inzerátu, že měkkým pasem to mi bolí, kdy to pravda. Takže přátelé, pro všechny milovníky námořnictva, plavení se po Středozemním moři nebo jinde, píseň o námořnicích, která se, a to je takové překvapení, jmenuje Námořnická. Přátelé, na čase se podívám, se blíží ke konci, ano, je to tak? Je to tak. Chcete ještě jednu? Děkujeme všem 6, co se přihlásili. Dobře, hoši, některý z nich už jsou na sračky, takže můžeme přidávat. U ostatních se ještě uvidí. Mě furt tady vypadává ten kabel, ty vole. Ne tenhle, tady. Taková antenka jenom ze starého telefonu. Přátelé, píseň je pro všechny milovníky rock'n'rollu. Jsou tady nějaký milovníci rock'n'rollu? Tak pojďte rychle, řekněte to na hlas. Přesně, já jsem napísal ten rock'n'roll. Píseň, která následuje, se jmenuje Rock'n'Roll.
Chcete slyšet Vildavu speciální píseň, která se jmenuje Naše ulice? Seřádíme si, pane Vedimek, jako za mladá. Nasaďte rytmus, teda hlavně tón. Tomáš Vilímek a jeho zamilovaná mandolína. No už se to blíží ke konci. Za chvilku budou další světové kapely obřích rozměrů. Víš? Taky tady budou určitě, to je jasný. Cokoliv budou hrát na přání, vole, cokoliv budete chtít. Písnička, která teď ale zazní ještě od nás, je o tom, jestli náš orchestr snů, jo, dětsmetalový soubor Perla severních Čech Devilheads, jestli my jsme nejlepší soubor vesmíru, a proto se píseň jmenuje Ani náhodou. A je tady konec, přátelé, tedy náš. My vám zahrajeme písničku, kterou hrajeme vždycky nakonec pro kamaráda Babču a pro vás všechny, který jste vyrazili, který podporujete tyhle akce, kde se hraje furt ještě naživo. To je dobře. Takže my děkujeme za pozvání. Byli jste super, my jsme byli docela dobrý. A zase někde se to určitě uvidíme. Dovolená s Alvisem. Moc děkujeme!